Ahojky krásky, vítáme se u dnešního videa. Dneska to bude tutoriál, nebo prostě takový návod na to, jak si vytvořit černé linky, prostě horní linku. O tohle video si hrozně moc píšete a já teda jako zase nějak krásné linky taky nedělám, jo. Ale ten princip vám teda ukážu, je to hlavně pro začátečníky, kdo je prostě umí, tak tohle video ani na něj nekoukejte. To pro ty, co třeba ještě prostě nikdy černý linky si nedělali a chtěli by začít, tak to bude prostě pro ty začátečníky. A já vám ukážu dva způsoby, jak udělat ty linky. Jeden způsob je teda pomocí linek v peru. Tenhle způsob vám i doporučuji, protože tím perem se dobře kreslí, udělá takovou rovnou linku a docela i tenkou a dostanete se s ním vlastně skoro všude až prostě k těm řasám. Takže tu pro ty začátečníky hlavně doporučuji. A ten druhý způsob bude teda pomocí jílových linek a štětečku. To už je trošku těžší, s tím štětečkem se musíte naučit trošku pracovat, protože nehned prostě se vžijete do toho štětečku, jak s ním máte prostě se kam pohybovat. Takže tady to vám ukážu už jakože druhý krok, že už se naučíte tyhle, nebo prostě ty s tím perem. A tohle bude jakože druhý krok. Tak. Já se vám teda přiblížím a já doufám, že to je jako... Já se zkusím co nejvíc přišoupnout. Co nejvíc si dám, takhle zrcátko si dám někam semka, abych na to viděla. Já to mám nějakou čáru z korektoru. Tak já se zkusím takhle nějak přiblížit. Zaostříš mě? Ne? A už to zaostřuje. Takže linky v peru. Ježiš, to teď otevřít, že se trošku setřepu, abych taky měla nějaké to tekuté. Tak, no a začnu tady takhle asi od prostředka a udělám jenom takový, dělám úplně lehonký jako tahy. Takhle těsně úřaz. Až tady do toho vnitřního koutku. To bude možná kostrovatý, protože jak se nakláním, tak neudržím ruku rovnou. Tak. A pokračuju někam semhle. Až takhle do konce. Pokud chcete jenom takovou lehkou jako černou linku, tak tady můžete skončit. Ale já vám ukážu ještě, jak udělat takový ten ocásek. No. A jak takhle vlastně koukám rovně, tak vlastně když spojím hranu obočí a vnějšího koutku oka, se dívám do zrcátka, abych věděla, kam ukazuju, takže takhle, tak vlastně udělám takovou čáru nahoru, jo? Nějak takhle. No a tuhle čáru napojíme takhle směrem semka a vykreslíme tak, takhle by to pak nějak mělo vypadat. No a tohle je teda celá linka, ještě to třeba takhle upravíme, aby to bylo jako rovnější nebo tlustší, jak chcete. Aby se ta linka prostě tady takhle jakože rozšířovala. Tak. Takže takhle nějak to pak vypadá ta linka. Tak tohle byly linky v peru. To bychom měli. No a teď teda ta těžší věc, já nevím teda, jak to tady udělám, když si budu ještě držet to zrcátko, protože to není moc lehké.
Takže si vezmu... Pardon, pes. Takže si vezmu ty linky. Mně už docházejí, já je chci a nemůžu se hnat už. No, takže oni už jsou taky jako hodně vyschlí, takže se mi s nimi bude velmi hnusně pracovat. Tak, ale snad se mi to povede. No, teď se zkusím teda natočit nějak na druhou stranu, abyste viděli zase na to druhý oko, ježiš, na to bude dějilo. Tak, já se tam nedostanu. A zase začnu tady. Zase krátký tahy, dělejte krátký tahy, klidně co nejkratší, dejte si s tím záležet, že ne, hned to jde. Jako zase co nejblíž úraz a mně se to tady totiž nepovede, protože já jsem zvyklá si to oko vždycky natáhnout, když dělám práci s tím štětečkem, protože to pak tady mám hrozně tlustý. Tak snad se mi to teďka povede. Ty krátký tahy, no už to mám taky hnusný. Jo, taky hnusný, rozstřepený, budu mít každou úplně jinou, ale to je fuk. Tak zase dojedu semka a zase udělám takhle ten ocásek. Asi budu mít zase každý úplně jiný. To je jedno. No, tak to je úplně jiný, ale úplně. No a to je jedno. A napojím. Vykreslím. Není to nic těžkého, ježišmarja, co jsem to tam udělala, každou úplně jinou, ale jako hodně. Takže nějak takhle. No, to se mi teda velmi nepovedlo, mě se to blbě kreslilo. No, tady to mám tlustší, delší, tady, no, to je jedno. No, prostě takhle by to nějak mělo dopadnout. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že vám teda návod na tyhle linky pomohl, a já teda neumím moc dobře vysvětlovat návody, prostě to neumím, tak doufám, že jste pochopili akorát aspoň z toho, co dělám. Takhle to pak vypadá s řasenkou hrozně líp, jo, no a každou mám jinou, protože s tím šitečkem se pracuje úplně jinak, než prostě s těma tekutýma, teda s těma linkama v peru. Zase chce to cvik. A zkoušejte, vidíte, že se vám to povede. Mně se taky hodně dlouho nedařilo, až poslední, asi půl rok se mi teda už docela daří, takže já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!